tak jsem podal na tvýho tatínka žalobu. Já na tvýho taky, aby si se neplet, pane kolego. Říkal jsem tatínkovi, aby se smířil s panem Načeracem, ale on, kde pak? Můj tatínek zase chce, aby pan Dundru dobil nejmín doživotně odsouzen. Jinak mě nechce znát. Miluji tě a chtěl bych tě mít pro celý život. Pozor, jsou tu známí. Ale neboj se, nikdo nemůže nic říct. Tak když on mi věří, jak živ na nic nepřijde. Myslí, že je detektiv. Já tu nemám klid, tady se mě nelíbí. Pojď, půjdeme ke mně, ano?